Dobrý den, vítejte u videa, které vám představí pozdrav slunci A. Těch pozdravů slunci existuje nespočet, co škola jogínská, to názor na pozdrav slunci, každá ta škola má svoji variantu a na internetu najdete těch videí nekonečné množství, takže proč jsem se do toho pustila i já? Protože já vám chci nabídnout takový pozdrav slunci, který v sobě odráží všechny zásady bezpečné jogy, o kterých se bavíme tady na tom webu. A takový pozdrav slunci, který, když budete cvičit opakovaně, každý den, několik měsíců, několik let, tak ani potom si tím častým opakováním neuškodíte, neohrozíte svoje zdraví. A to je pro nás to nejdůležitější. Tady to video vám nabízím jako dárek za to, že vůbec sledujete tady ten web, takže si ho užijte. A pokud budete mít nějaké postřehy, tak mi určitě napište, budu ráda. Začneme tím, že já vám pozdrav slunci A ukážu v celku, jak se cvičí během těch několika vteřin. A potom si ty jednotlivé části projdeme po jednom, v klidu, pomalu. U každé té pozice vám vysvětlím, jaké chyby byste neměli dělat, tak by se právě ten pozdrav v těch jednotlivých fázích měli cvičit správně. No a výsledkem bude, že se naučíte pozdrav slunci A, budete ho moct cvičit každý den. Ty pozdravy slunci slouží k tomu, abyste na začátku své jogové praxe do těla vlili energii, abyste rozproudili krev, aby se trošku posílilo vaše srdce, celý ten kardiovaskulární systém, abyste zahřáli svaly. A jsou to velmi oblíbené série, ať už v variantě A, B, C a v těch mnoha poddruzích, které existují. No a velmi užitečné jsou zejména v chladném období roku, na podzim, v zimě, v tom časném jaře, kdy to tělo potřebuje před tou další jemnou praxí zahřát, prokrvit, rozproudit. Zase naopak v období horka v létě, když je venku 30 a vy jste už takhle unavení z toho tepla, tak potom pozdrav slunci určitě není zrovna nejlepším, co byste měli do té praxe zařadit. Nicméně, pojďme na to. Já vám představím celý ten pozdrav slunci tak, jak plyne, aniž bych u něj teď chvíli mluvila, jenom si užijte, pozorujte a potom si to rozebereme tak, abyste věděli, jak ho máte provádět sami doma. Tak, začnu tím, že se postavím na kraj podložky a potom takhle bokem k vám předvedu celou tu krátkou sérii toho pozdravu slunci. A tak, jak já jsem ho upravila na základě znalostí zásad té jogy, aby byla bezpečná pro pravidelné provádění. Teď si projdeme ty jednotlivé části, abyste z toho nebyli bezradní. Začneme tím, že se vždycky postavíte na kraj podložky a začnete v pozici hory, která se v sanskritu říká Tadasana. Ta pozice hory vyžaduje, abyste měli nohy na šíři vaší pánve, klidně o něco šířej, než máte pánev. Roztáhnete od sebe prsty. Když se na ně z vrchu podíváte, já vždycky říkám na lekci, že to jsou také ty žabičkové nohy, rozžabičkujeme chodidla, prsty na nohách a základem těch stojných pozic
je to, že se do té pozice odtlačujete. Vy se zaměříte na ten kontaktní bod podložku. Je to váš tlakový bod a vy do něj těma nohama začnete tlačit. A v tu chvíli začnete pozorovat, pokud budete vnímat, že se vám začínají zatínat svaly na nohách samovolně a zpevní se vám automaticky spodní část břicha. Takže pouze tím, že zatlačíte do té podložky, tak už to způsobí to, že se vám to tělo začne rovnat. To je první věc, že tlačíte do té podložky, snažíte se od ní odtlačit, máte zapnuté svaly na nohách automaticky a teď začnete věnovat pozornost tomu spodnímu břichu. Když byste mu pozornost nevěnovali, tak to bude vypadat tak, že budete stát jako kačer, vystrčíte tady zadek, prohnáte se dopředu. My potřebujeme si uvědomit, kde máte páteř, uvědomit si, kde máte pupík a ten pupík tlačíte směrem dozadu. A tím automaticky se vám pánev dostane do správné polohy. Já nerada říkám pocejte pánev, protože to je takové, nevíme úplně přesně, co s tím. Takže stačí, když si představíte to, že máte pupík, dostat dozadu, tlačit ho tím směrem dozadu k páteři. A ono se vám to tělo úplně krásně srovná. Takže srovnáme pupík. Tady máme relativně pevné břicho, ale tak nějak rozumně, nepřehánějte to. Teď ramena dáme takhle dozadu, ze široka, krásně dozadu, lopatky k sobě. Ale abychom nestáli takhle jako vojáci, tak je potřeba ty ramena uvolnit. A hlava se nám nemůže dostávat takhle dopředu, takový máme u těch počítačů celé dny, takže krásně dozadu, bradu, abyste vnímali tu svou krční páteř, jako pokračování té páteře, aby ta hlava úplně přirozeně vám přicházela tím krkem takhle nahoru od té páteře. Tak, takže ramena dozadu, pupík proti páteři, odtlačujeme se od podložky a jste v pozici hory. Potom to vypadá tak, že s nádechem spažíte. A teď to vzpažení je taky zcela klíčové, protože často se při různých těch vzpaženích učí, že spojíte dlaně. Jenomže v tu chvíli okamžitě se stanou dvě věci. Předsunete hlavu dopředu. Zakřičujete vrchní část toho trapézového svalu. A omezíte volný dech. Ještě se podívejte zezadu. Tady ta oblast páteře je okamžitě ve stresu. Teda část páteře, část těch svalů nahoře. Takže co my chceme? My chceme vzpažit dlaněmi k sobě, mít velmi aktivní ruce, ale ta ramena v klidu, chceme tady mít pohodu na tom krku. Vzpažíme, ale není to, že bychom ty ruce táhli nahoru. Ani se za každou cenu nesnažíme úplně tlačit dolů, vy se snažíte ty ruce mít úplně v pohodě, vzpažené. A pokud chcete, tak se potom můžete v té pozici hory mírně zaklonit. Takže to je první zásadní věc, nepředsunovat hlavu dopředu, nestresovat se rukama, že ono to pak i kolikrát bolí, ty ramenní klouby prostě jsou přetížené v tu chvíli, takže vůbec nic na to zapomeňte. Vzpažíme a v pohodě máme vzpažené ruce. Takže pojďte, já vám to ukážu ve stoje. Jste v té pozici hory, abyste mě viděli. Vzpažíme a máme úplně v pohodě ruce. Můžete se mírně zaklonit, ale pořád nezapomínáte na ten tlak do země, nezapomínáte na pupík a na všechno, to jsme si řekli ze začátku. Po té pozici hory následuje takzvaná Uttanásána, to je hluboký předklon. Ten hluboký předklon se velmi často, nebo tradičně učí s nataženýma nohama, má sloužit pro tažení zadní strany nohou. A je to takový spíš gymnastický cvik, který, pokud ho provádíte s těma nataženýma nohama, tak klade nesmírnou zátěž na celou strukturu pánve, na všechny ty svaly a vazy, které nám umožňují se ohýbat, ale zároveň nám umožňují držet tu zpřímenou pozici, umožňují páteři, aby reagovala pružně na nárazy. A vy, když ty svaly trvale přetěžujete tím, že se ty vazy trvale přetěžujete tím, že se předkláníte s nataženýma nohama, tak se stane to, že ne za den, ne za týden, ne za několik týdnů, spíš za měsíce, za roky, při té pravidelné praxi, se vám ty vazy postupně vytahají, uvolní. Tak jako když budete gumu neustále natahovat,
tak vám spuchří, tak prostě se úplně přestane plnit svoji funkci, přestane být pružná, přestane se vracet do toho původního tvaru. A vy když těmi předklony s nataženýma nohama neustále stresujete svoje vazy a šlachy v tom celém pánevním patenci, v celé té oblasti, tak spodních zad, stehen, pánve a tak dále, tak oni potom přestanou plnit svoji funkci a má to několik důsledků. Jednak páteř potom nemůže plnit tu ochranu celého toho trupu, potom špatně absorbuje nárazy, poklesne vám zadek, sploští se vám a tak dále. Má to potom důsledky na třeba pohodu v zádech, takže začnete mít bolesti zad a tak dále. Takže není to vůbec potřeba. Ten hluboký předklon má spoustu blahodárných účinků, o kterých si zase povíme v jiném videu, ale tady v tom především bych chtěla, abyste si uvědomili, že není potřeba se předklánět zataženýma nohama. Nedej Bůh ještě tam stresovat hlavu tím, že ji přitahujete ke kolenu, protože úplně tradičně se to učíte, když vám to převedu z boku, že se předkloníte s nataženýma nohama dolů a ještě si chytnete za kotník a přitahujete si hlavu dolů a ta páteř vůbec už potom nemá to svoje přirozené zakřivení, takže vy ještě vlastně přispíváte k degeneraci těch meziobratlových plotýnek. Takže tohleto je prosím vás špatně, to ne. Teď jak správně. My v tom hlubokém předklonu začneme z té pozice hory, do které jsme vlastně se dostali hned na začátku, a vy potom malém záklonu půjdete dolů s rovnými zády, s pokrčenými koleny a těmi rovnými zády a páteř pokračování krku budete klesat dolů, jako kdybyste se snažili dostat, zároveň mít rovná záda a zároveň dostat břicho ke stehnu. Vy se nekulatíte, nejdete tímhle způsobem. Vlastně jdete takhle dolů. A potom se uvolníte, necháte úplně nalehnout břicho na stehna, uvolníte hlavu, chytíte se za lokty a užijete si celý ten přínos, který vám ten hluboký předklon může přinést. Tím, že tam se trváte, sklidníte nervovou soustavu, ale zároveň vy můžete úplně klidně protahovat ty zadní strany nohou. Tam ucítíte ten tah, aby si to můžete regulovat tím, že ty nohy trošičku začnete protahovat. Ale nebudete mít nikdy natažené. A krásně si tím začnete protahovat zadní strany nohou bez toho, abyste si poškozovali funkci nebo pevnost těch vazů a těch šlach. Takže to je hluboký předklon. Z toho hlubokého předklonu úplně průběžně přecházíte do rovného předklonu a to pouze tím, že si dáte ruce na kolena a úplně v klidu s těma rovnýma zádama přejdete do pozice vodorovné se zemí. Můžete i zvětšit to rozkročení. Pokud by vám toto přišlo málo, protože třeba máte větší břicho, nebo z jakéhokoliv důvodu se necítíte stabilně, tak se rozkročíte víc. A pokusíte se o ten rovný předklon. Tak, po tom rovném předklonu následuje pozice prkna, takzvaná Utthita Chaturanga Dandasana, kdyby vás to zajímalo. A pozice prkna má zase svoje kouzlo, ta pozice slouží k posílení paží, zejména. A je tady v tom velmi úžasná, zejména pro ženy. My máme neustále problémy s tím, že právě ta horní část těla není dost silná. Takže pojďme se na ní podívat. Já vám teď ukážu jednotlivě ty přechody, si ukážeme za chvíli. Takže vy dáte ruce na podložku, tak, abyste měli roztažené prsty a abyste měli zápěstí, loket a rameno pod sebou. Ty tři klouby budou prostě nad sebou naskládané na té podložce. Představujete si, jako kdybyste v ruce měli třeba oblázek, takže ta pěst není úplně připlácána na podložku, ale naopak aktivní jsou ty prsty. A kdyby vás bolelo zápěstí, tak potom jsou varianty, jak cvičit
tak aby to zápěstí pocítilo úlevu. Buď ho nějak vypodložíme dekou speciálně, anebo ho nepoužíváte, jste na předlokti. Ale to jsou varianty, které ta bezpečná joga vám nabízí, ale teď tady pro ně není prostor. Takže pojďme si ukázat tu základní variantu toho prkna. Ruce pod rameny. Ještě pokud jste hypermobilní a úplně v pohodě si takhle přetáčíte ruce jako já, na druhou stranu to není teda dobře, není na co být hrdý, ale pokud náhodou máte tady tu vlastnost, to vaše tělo, tak myslete na to, že v tom prkně byste chtěli, aby ten loket směřoval ven, což normálnímu člověku bude připadat, proč to vůbec říkám, protože jemu se to tam natočí automaticky, ta ruka. Ale pokud byste si všimli, že ty lokty se vám vtáčí dovnitř, tak musíte jenom trochu tu ruku přetočit. Tak. Prodloužíte nohy za sebe a opřete se o špičky. Srovnáte si krk, aby vlastně hlava byla v prodloužení páteře. Nemáte vystrčený zadek, ani se takhle neprohybáte. Jste tak akorát pevní v tom středu a zkontrolujete si ty lokty. Nadechnete se a s výdechem se odrazíte od špiček a s nádechem půjdete dolů do pozice Chaturanga Dandasana a z ní potom do psa hlavou vzhůru. Teď si to ukážeme ještě bez toho následného přechodu. V té pozici toho prkna je trošku nevýhoda v tom, že pokud jdete potom dolů, musíte už mít sílu v rukou. Pokud ji nemáte, tak tu pozici neprovedete správně. Proto je zase potřeba ji upravit. Takže já vám ukážu variantu pro případ, že vůbec ty ruce zatím vás neudrží, když jdete do toho kliku, jakoby dolů. Vy prostě použijete kolena. Dáte si tam kolena a zbytek držíte těma rukama. Takže pojďme jenom si ukázat tady tu variantu. Nadechnu se, vydechnu, s nádechem dám kolena a jdu dolů. Ruce u těla, lokty u těla. Tak, to je ta varianta, kdy přicházíte s těma kolenama, samozřejmě jsem teď nepokračovala dál. Tam vlastně tu čaturangu jako takovou vynecháváte, potom to nízké prkno. No a nebo je varianta, kterou často začátečníci dělají, ona se pár týdnů dá dělat celkem bez nějakých škodlivých následků. A když byste ji praktikovali dlouhodobě i ve chvíli, kdy už máte silné paže, tak zbytečně zatěžujete loket. A ten loketní kloup, když se dostává tady v tom tlaku, když jdete z toho prkna dolů, dostává se vám do ostrého úhlu. Při té zátěži, tak zase vytváříte zbytečně obrušové nebo zbytečnou zátěž na ten loketní kloup. Takže vy potřebujete, když se dostáváte v tom prkně dolů, tak vy potřebujete, aby se vám ruce dostaly na úroveň prsou, aby ten loket byl tady v pravém úhlu. Když to neuděláte a jdete jenom dolů, tak se ten loket dlaň dostane k ramenu a máte tady ostrý úhel a obrovskou zátěž pro váš loket, což samozřejmě 2x, 3x, 10x, 30x vůbec nemusí vadit. A pak najednou zjistíte, že máte problémy s loktem a ani nevíte, kde jste k ním přišli. Nehledě na to, že když tu pozici děláte špatně a jdete dlaní k rameni, tak okamžitě tady v té oblasti toho horního trapézu se vám vytváří nepřiměřená kontrakce těch svalů. Vy se tam takhle choulíte, držíte to horko těžko a úplně jste na konci svých sil a ještě si zakřičujete totálně celý ten vrchní trapéz. Takže my v té pozici chaturanga potom, která souvisí s tím prknem, chceme být krásně otevření tady v té oblasti těch ramen. Já vždycky říkám na lekcích těm ženám, které se mnou cvičí, aby si představili, že jim tady budu měřit vzdálenost od jednoho ramene k druhému a oni se snaží ta ramena dostávat co nejdál od sebe, otvírat ten hrudník. A to platí i v té pozici chaturanga. Takže my tam chceme se dostat dlaněmi níž, to nám pomůže to, že se odrazíme od těch chodidel vzadu, jak to hned předvedu, a jdete dolů. A jdete s otevřeným hrudníkem. Hlava není dole. Krásně, hlava je rovnoběžně s páteří. Mám teď předvedu ten přechod. Prkno, chaturanga a rovnou z něj půjdu do psa hlavou vzhůru, protože
tam potom klikeme, jdeme zpátky, jdeme právě přes toho psa, krásně se tam zase vytáhneme. A ukážu vám to teď čelem k vám. Takže půjdeme do pozice prkna. Tak, začátek. Teď se odrazíte dopředu s výdechem. S nádechem jdete dolů, teď už se ty lokty vám dostanou správně. Tady nevystrkujete zadek a nekřičujete. A jdete do psa hlavou vzhůru. Se otevřete hrudník. Nepadáte tam takhle dolů. To je špatně. Krásně nahoru. Otevřeme ramena. Tak. Teď to je tady ta část. No a pak přichází pes hlavou dolů. A pak se budou opakovat ty pozice, které už jsme si probrali, takže to už bude fofr. Takže teď pes hlavou dolů. Pes hlavou dolů je pozice, která někdy si říká střecha, zejména v tavrioze a tak dále. A je to pozice, která je velmi oblíbená, pokud už ji umíte cvičit správně. A je považována za pozici relaxační, ale abychom se dobrali k tomu, že se v ní cítíme tak dobře, tak to ono to chvilku trvá. A je to pozice, která má tolik krásných, blahodárných účinků na naše tělo, na naši mysl, že je to jedna z těch oblíbených. Ale na to teď nemáme čas, abychom si to všechno řekli, takže to postupně najdete tady v blogu, na webu a v těch různých článcích. A pojďme si teda ukázat, jak dělat psa hlavou dolů správně. Já vám ukážu správnou variantu, pak špatnou variantu, tuto, jak se běžně cvičí a pořád se dokola opakuje, že tak je to správně. A pak vám znovu ukážu tu správnou a navedu vás do ní pomalu, abyste věděli, jaký v tom je ten rozdíl. Takže pojďme se podívat, jak má vypadat pes hlavou dolů, když je správně zacvičený, když v sobě reflektuje všechny ty zásady té bezpečné jógy, bezpečného provádění pozic. A já se k vám zase otočím bokem, abyste to viděli dobře. Tak. Takže pes hlavou dolů. Pokud je prováděn správně, tak stojíte na špičkách a aktivně tlačíte do těch bříšek pod prstama a odrážíte se od země. Vaše páteř má tady v tu chvíli přirozené zakřivení, protože se nikam nepromačkáváte, nic jako nestresujete tu páteř. A máte volná zápěstí, není na nich žádný tlak, odrážíte se od těch bříšek pod dlaněmi a hlava je volně mezi rukama. A vy jste tady velmi aktivní. A přesto ta páteř není ve stresu. Kdybyste vzali rentgen a prohlídli byste si tu páteř od jako strče až ke krku, tak tam budou krásně ty přirozené křivky páteře, které máme na páteři mít. A zase víc tady k té pozici najdete v té e-knize, jak se vyhnout 21 vážným chybám v józe, kterými si poškozujete zdraví. A teď vám ukážu toho psa, který není pro vás dobrý. Není dobrý z toho důvodu, že přetěžuje spodní záda, přetěžuje meziobratlové ploténky, přetěžuje krk, přetěžuje ramena a všechny ty vazy šlachy v oblasti kolem té kosti křížové a tak dále. A zase, když tak budete cvičit rok, tak se možná nic nestane. Když tak budete cvičit několik let, protože si jogu zamilujete, já věřím, že zamilujete, tak potom najednou, za prvé se v tom psovi nebudete někdy cítit úplně dobře, ale pak najednou si oslabíte některé části toho vašeho systému a začnete být nešťastní z toho, proč vás bolí kyčel, proč vás bolí koleno, proč vás bolí ramena, proč vás bolí záda, když přece cvičíte jogu. Takže pojďme ji cvičit správně a podívejme se na toho psa, jak ne. Já vám ještě ukážu variantu, jak ne, která je ale ve výsledku považovaná za správnou v mnoha studiích, protože těch špatných psů to jsou desítky, jak se dají ukázat různé chyby další. A já vám ukážu toho, který je považovaný za správného, ale vlastně my víme, že správný není úplně tak podle těch bezpečných zásad. Takže pojďme se na to podívat.
To je pes, kdy máte natažené nohy, úplně máte paty na zemi a jste prověšení hlavou takhle dolů. Máte prověšené ramena dolů. A táhne vás úplně všechno. Mně se tam ani nelíbí dlouho v té pozici být. Takže paty na zemi ne, hlava svěšená dolů ne. A tak dále, mohli bychom pokračovat. Takže pojďme se bavit o tom spíš jak ano. Takže ještě jednou zopakuju, ten pes hlavou dolů podle bezpečných zásad je, že stojíte na špičkách, nohy máte od sebe, těma nohama tlačíte proti podložce, stojíte na prstech, na těch bříčkách, pod prstama se odrážíte. Máte aktivní pánev, máte krásně zakřivenou páteř, hlavu v prodloužení páteře, neprolamujete se, když jste hypermobilní, tak se neprolamujete takhle jakoby v těch ramenou, v těch strukturách těch ramen. A jste tam aktivní, je to fyzicky pozice, která vám může dát zabrat, ale je skvělá, je perfektní, že pojďme se na ní podívat. Tak, teď takhle krásně může vypadat pes, ve kterém vám bude dobře. A přitom vám bude prospěšný. Pak je varianta nízkého psa. Tohohle aktivního, ale nízkého a tak dále. Ale na to dojde časem v dalších videích. Takže teďko pojďme dokončit ten pozdrav slunci, ať už nestrácíme další čas a můžete si to zacvičit sami. Z toho psa hlavou dolů se vrátíte do pozice Uttanasana, do hlubokého předklonu. Nicméně máte možnost, jak se tam vrátit buď krokem nebo skokem. Já vám ukážu ještě jednou ten skok. A z začátku se tam možná budete chtít vracet krokem, protože přece jenom když se člověk otrká, zjistí co a jak. Takže jsme v psově hlavou dolů. A vy se snížíte na nohách a hopnete mezi ruce. A pak budete pokračovat dál. A nebo tam uděláme krok a budeme pokračovat rovným předklonem. Ale podle těch zásad, které jsme si už řekli před chvílí. Takže pojďme znovu do psa. A vy můžete uvolnit jednu nohu, dát ji mezi ruce, pak tam dáte druhou, uhlídáte si, že máte nohy v šíři pánve a jdete do rovného předklonu, tak jak jsme si ho naučili. Takže máte páteř rovnoběžně sezení nebo o něco výš, klidně můžete jít takhle. Ať nemáte tady stres žádný, respektive na zádech, na břiše mít nebudete. Pak jdete hluboký předklon, taky jsme si vysvětlili z kraje. A potom se s těmi rovnými zády vracíme nahoru. Podíváme se za rozpaženýma rukama. A do namasté. Takže máme ruce od sebe nahoře, jsou spažené, podíváme se za nima. Nemáme je u sebe, krásně od sebe. A do namasté. Tak, víte, co to znamená namasté? Namasté je to, co je božské ve mně, zdraví, to, co je božské v tobě. A nejen zdraví, ale uctívá, klaní se tomu božskému, co je v tobě. Takže proto to namasté neznamená jenom dobrý den, ale znamená to zároveň má úcta tomu božskému, co je uvnitř tebe. Nicméně pojďte se podívat na celý ten pozdrav slunci A, jak vypadá, když ho necháte volně plynout na nádech a na výdech. A vy můžete střídat buď nádech, výdech. A zase jsou zásady, jak dýchat, jak vydechovat. A při té bezpečné oaze pak zjistíte, že ta je učí úplně jinak, než ty tradičně ty na lekcích. Ale zkuste si na to dýchání přijít samé. Mám ráda, když ten člověk se zaposlouchá do toho svého dechu a do toho svého těla, do těch potřeb. A když se sklidníte v té pozici, když vám teď řeknu, kde máte dýchat, tak stejně tak dýchat nebudete, protože budete mít co dělat, abyste si zafixovali, zautomatizovali ty pohyby. A až to přijde, až budete jednoznačně vědět,
co přijde, co bude následovat, co chcete udělat za pohyb. A nebudete o tom muset přemýšlet. Tak potom v tu chvíli vlastně vám vznikne prostor pro to zabývat se dýcháním a zase ideální bude, když budete vnímat to tělo, kdy ono se chce nadechnout a kdy ono chce vydechnout. A jinak zásady, jak se dýchá, jsou relativně snadné, pokud se chcete držet těch pouček, ale o tom já tady hovořit nechci. Takže já vám předvedu několika vteřinový pozdrav slunce a vy si to užijte a potom to co nejdřív vyzkoušejte sami. Já se jenom napiju, protože jak hovořím, tak mám suchou v krku. A jdeme na to. Tak. Pozice hory. Vzpažíme, podíváme se za rukama, mírně se zakloníme. Přejdeme do hlubokého předklonu s rovnými zády a pokrčenými nohama. Vydržíme, jak dlouho budete chtít. Potom přejdeme do rovného předklonu, ale pořád s pokrčenými nohama. A zase si vydržíte, jak budete dlouho chtít. Bude následovat pozice prkna, dáme obě ruce na zem a přejdeme do pozice prkna, kdy budeme mít všechny 3 klouby nad sebou na ruce. Hlavu srovnanou páteří, krční páteří s páteří a pevné břicho. Tak. S výdechem ideálně se odrazíte od špiček a s nádechem jdete do čaturangy. S nádechem dopsa hlavou vzhůru. Uvolníte ramena, otevřete hrudní, máte pevný střed těla. A pak třeba s výdechem, nebo jak budete chtít, přejdete dopsa hlavou dolů a budete aktivní. Budete stát na špičkách, budete mít hlavu v prodloužení páteře a budete pěkně aktivní, co se týče odrážení se od nohama od podložky. A až budete chtít, tak krokem nebo skokem se dostanete mezi ruce. Přejdete do hlubokého předklonu. Nohy máte od sebe, máte pokrčené nohy. Hlavu v prodloužení páteře. Až se vám bude chtít, tak přejdete do hlubokého předklonu. A potom s nádechem do pozice hory. Podíváme se za rukama. Končíme v namaste v pozici hory. A naposledy ještě jednou vám pozdrav slunci a zacvičím sama, bez instrukcí, jenom ho nechte plynout, pozorujte ho. Zvykněte si na ty přechody a potom budete moci začít s tou svou vlastní praxí. Takže pojďme na to. Já ještě zacvičím na druhou stranu, ať ho vnímáte teď obráceně.
Namaste. Děkuji, že jste se dívali. Doufám, že vám toto video pomůže začít denně cvičit pozdrav slunci A. Protože vidíte, že to je pár vteřin, není vůbec to časově náročné. Když takhle ráno pěkně vstanete, naplánujete si to dobře. A dáte si 3, 4, 5, 6, kolik budete chtít pozdravu slunci A, tak vám bude víc chutat snídaně, budete mít krásně prozářenou pleť, protože budete úplně prokrvenícený. Budete mít spoustu energie na tu cestu do práce, na ten celý pracovní den a posílíte svoje tělo, budete cítit, že ty ruce vám krásně mohutní a tak, je to perfektní. Takže pokud budete mít otázky, tak neváhejte se ptát. Děkuji, že jste se dívali ještě jednou a brzy u nějakého dalšího videa se budu těšit na viděnou. Namaste.